Máš jídlo pití, prosím? Mám. Ty sama? Jo. Akorát to nebudeme odevzdávat, já si ho si necháte jebák blázen. No okej, okay, okej. Okay. Na závody. Já jsem si šel, že tady byl nějaký hroty, či co, jo? No, šejdy, tam byl vytáhl nějaký hasák a někdo tam byl. Ten, co byl s tebou na kaju. Že jo, víš? Jo. On kokta? Jo, od té doby, co to jsem dostal. Tak my jsme to málem chcípli, vole. Co je za auto vůbec? 10 F-ko White Buddy. Jsem chtěl taky. Právě, že to bude A+, že je vytuněn, víš co? To je úplně za darmo, ty 26 tisíc. Za 26 tisíc, jako by těch... 36 krypta. 36 tisíc? Ach jo, proč já nemám takový štěstí, ty vole. Já mám poprvé tady tohle auto. 24 minut do Mě říkal Sajči, že mi ho prodá to, co má on, to 10 F-ko, taky White Buddy. No, nechce. Za 100 litrů. 21771. Poslouchej, prvně to musí někdo koupit, yes. Nebo ať to musím dát, tu zakázku? Nebo tam můžu nainvitovat? Tam nainvituješ normálně. A ty to můžeš koupit z mýho, jo? Ne, ty to musíš koupit. Ale já nemám to krypto. Protože jsme zbavili, že ho nemám, že máš ty v tabletu. Tak já ho můžem vybrat a dám ti ho, že jo? Jo, to je true vlastně, to je pomáhá to, jdem to vybrat. Tak auto si... Ne, vem tady ukradený. My stejně potřebujeme to. A Shady je v pohodě teda, nebo kde je? Já nakoupím teda ty hackovačky. Jedeme na nemocnici a mají policajti. Je, ty vole. A vypadá to, že asi řeší vřechtě právníka, takže ještě si půjde to sednout, když oni do dali, jo? To... Aha, si děláš prdel, no. To je ten koktavej. Nemalou sebe něče? To ten koktavej bude už si dosrávat, ne koktat jenom. Halus, jakoby. 21771. A mám to koupit teďka už, jo? Nebo až to uděláme. Cože? Kdy to mám koupit? No, ty to musíš, ty teraz to koup. Teď, a což to neuděláme? No, ty, ne, ty si nemůžeš vybrat, že či to koupíš potom, alebo ne. Ty buď to odvezeš, alebo to koupíš. Když to neurobíme, tak minus 40k krypta. To fakt? Jo? Že to mám koupit teď, jo? Ano, čo si čekal, že ti to dá na výběr? Máš ganu, Chester? Jo, tady. Okay. Si přijdem 40 tisíc krypta, kde je do kastlíku, pokryjeme co. Chester bude hackovat, ty bude řídit, sejče? Yes. Okay. Kde tady je, to je někde tady, ne? Rovno chod hore. A tu doprava. Do prdele. Máš to potuněné. Já vím, že problém je, že já nemám zbraně. Jsi měl taky potuněný? Ne, my jsme měl Ačko. To jednou pořešíme. Zbraní ne, skoro. No ty máš kaslíku, hej, jsem ti říkal. Jaj, dobré, či, a ty druhý nemáš zbraně, jo? Nemám. To mě rozstřílí na sračku, jakoby, jo? Zkus pan nezabít u toho. Já můžu mít úbody, klidně. Děkuju. Dobré, já jsem... Počkej. Dobré, můžeš. Však sedím vevnitř, tak ne, hackl jsem a nic. Hackl jsi to? Jo. Okay. Sorry. Jdeme do tanku. To je střela jak blázen. Ty koko, to je rozdíl, no. Čo ti jebe? To bude na závodky jak dělaný. Jak jsi toho mojho? No. Je v něm 100k už na mě, těch. Už tam si hudbu nehovor na mě. Rohodne. 40 000 krypta to máme schizo. Jsem to koupil, to auto. Píče, lítaj stíhačky, hej. To je halus, lítaj stíhačky prostě. On jel dál, veď. Máme 6 z 8, jo? Okej. Sotra ho vyčuru. Jako nejlíbilo, kdyby si ztratil do Sandy, v Sandy to rezdáváme. Pohra. Máš lepší maximálku. Ještě 13 sekund. Než budu hackovat poslední. Nejdaleko extrémně. 6 sekund, 5. Tady. Co já jdu hackovat. Je to piči. A vím, viděl jsem to. Bohužel brailovo. Jsem to měl zrušit radši. Hotovo. Hotovo. Ideální timing.
Jeď. Že neviděli. Co ti? Ty koko. Se jako nedívali za sebe. Kde to odozdáváme? Tady. Na letiště. Mal odciska? Yellow Jack. Okay. Yes, yes. Jakoby. Dobře, no tak. Týpek ví takzvaně. Trošku random, ale nevadí, tak pojď. Kas? No, týpek takzvaně ví, kde se odezdávají místa, ale klasicky. Proč by jel sem, když my jsme mu ujeli, vole, tady. My jsme mu reálně ujeli tady. Tak co by dělal, kámo, tady? Jaký máme čas? 15 minut. Ok, odpovědička. Máš zasnutý, jo? Však vidím světla predo mnou. Vrazně, že je predo mnou, to musím rozsvětit. Okay. Se nedovolím, macal jsem to, ak jsem na dělnici, tak vidím ty auta. To je těžký, kdy mají svého Vigera, no? Pohoda. Jsme vyrovnané extrémně. Byl bych jedna ku jednej. To řeže po chodníku. To tě dojíždí na maximálku. On nedává zatáčky. Ví o tobě. Ví pořád. Tady si klidně to rozky zasní. Ty piču, dobrá na to vyhodila. Já nevím, to je stejně protože když máme 14 minut prostě a najednou tady musí jde do 3 hlídky a Vigero, který se náhodou jede projet Yellow Jacku, no. No, to je. Jo, dobře ho vyblokoval. No, já to nepomožu. Vidíme se to. Starý český B10 mi odpověď mi. Jako skoro, že nás spotol hned, jakože hned vedeli jsme to my. Ale tak asi, když jsme oblasti zdrhli v té, tak... Když jsme zdrhli úplně jiné oblasti, bracho. Ale tak stále... To bylo ráno 3 míle od tom. A to Vigero nebylo ani součástí té naháněčky, to byly dvě stejska. Jo, ty máš ještě na celou helinu, by the way, jo? Cože? Onda má helina. Jeb na to. Jo. A hej, čo ti jebe? Můžeš nám nějak pomoct? Chcete pomoct, ne? Já znám na celou helinu, Vigero a dvě jednotky a z toho typy nás našel úplně náhodou. Na helinově, já musím rychle jít do centra, kým mě v tom nalici. Dobře, nad náma helina, no. No však právě proto jdem sem. Pořád letí za tebou. Už nemůže. Oblítává to někam do piče. Nemůže vědět. Nejde vůbec za náma, vůbec nejde za náma. Jeď sendy. Vůbec nemůže za náma, neví. Ani helina, ani auto. Nikoho nevidím. Pěkně. Máš to označené dobře. Jo, vypadá to, že jim ujel. Jižen jsme nesil za volantom a hned helina. A potom to zakrý. Myslíš, že tam bude úplně všechno? I turbo, i motor? Minimální turbo tam je, podle mě tam bude dost věcí. Motor tam podle mě těž bude. Ale to... Je, stok ide určitě lepší, jak to mají v stoku, to jako 100%. Na Axku a na Maxku. Ty pičo, že už tu banga. Já jsem čekal, že tam bude čekat, ej. Já jsem ty kokot. Ještě si přesedni. Bless fucking God, díkes. Congratulations. Nemáš něco v kasliku? Sice jsem vám nějak nepomohl. Co tady máme SPZky, hej. Nevadí, no, jde tam nechat. Jedno. Piči. Já ti dám to, ty, musím to jebal. V kasliku máš gunu potom.
Aspoň vidíš, zapamětaj si cenu a koukneme potom, koliko stojí u nás a zjistíme, jak máme maržu. To je okay, já normálně nevím, že jste o tom měla zpětku, ta naše? Která? To naše tady, co řídíme. Že máme zpětky v kastliku nějaký. Nevím, to jsem se nevšiml. To narad bych ještě se naháněl. Ty piče. Ty kokot. Tam se rozjeje motorkáře, ne? Mhm. Always. Kolik má hodnou takový auto? Hento? Výrijemku 420 tisíc. Co? V základu? Uh-huh. Ty píčo, tak to je dobrý banger, to jestli bude v plné. To má hodnotu přes milion, hej. Jakože... No, reálně. Kdybych... Jo? Tak ono to je bezvinka, jak to má míň, že jo, ale... No, tak jasné. No, hlavně já jsem se už snažil predat na marketplace za 200. A ty pek se normálně zjel do Benej, zakontrolovali jim vinka. Nechápu. Čo? Jak jako? No, normálně typek si to dohodl v Benejs a že mu zavolal jsem na do Benejs a já taky, že doktore, už nemůžem z toho co mělo, to bude susi, že zkusím šťastně a mechanik kontroloval vinka. Tak to vidíš, jestli je to zbrusené, alebo ne? To věřím. Že normálně z toho jde kontrolovat některý. Kde mu to mám nechat? To je si jedno. Tak pozri si, kde máš tu tanevko a... No v garáži. Dobrý, blafoval jsem. Je to jiný otáv? Aha, kurva, jsem vždy tady. Špatná ulička, magor. Let's go. Let's fucking go, congratulations. Díky, díky, no tam je díky tobě, vole. Pohra, pohra. Máte kradenou SPZ-ku? Yes. Všetko je kradnuté. To auto nikde není zmenka u tebe, že by to bylo tě opísané ani nič. Ej, chceš SPZ-ku? Yes. Kabela tam bude slušně nějaká agresivní. Já by som dal možno šedou, takovou decentnou ještě. Já ti možná ukázat, jak mám zrobené to svoje, to je Pink Agent. Jakož jsem se koukal na to, jak proti tomu Vigeru a reálně to je něco jedna ku jedné jak Vigeru. Yes, yes, to je, však jsem toho rovnou, že to je jako vyrovnaný. Akurát to má on malý linko, lepší grip prostě. Ale tak to mi to zrob. Doskačí ještě chlapce, nespěr. Nespěr. Sorry, že na farbu a ostatní.